Ptali se vás někdy lidé, kdo jste? Kdyby se vás lidé zeptali, kdo jste, co byste odpověděli? Já bych pravděpodobně řekl, jmenuji se Jeetin Ng. Hříšník zachráněn milostí. Spolupoutník na cestě do Nového Jeruzaléma. Tak to bych odpověděl. A kdyby se lidé zeptali, kdo jste jako skupina? Kdo jste jako církev? Jak bychom měli odpovědět? Kdo jste? Na tuto otázku bychom dnes ráno měli hledat odpověď. Let byl právě zrušen. Byl to naplněný let. A pasažéři byli rozčilení, že nestihnou schůzky. A u přepážky byla jen jedna agentka, která se co nejlépe snažila, aby přebukovala všechny cestující. Fronta byla dlouhá a pasažéři byli rozhněvaní. Neměli vůbec náladu, aby něco smlouvali. A přitom, co měla tato agentka plné ruce práce přebukovat všechny účastníky letu, jeden pasažér přišel až dopředu, hodil letenku na stolek a řekl, chci se dostat do dalšího letu a musí to být první třída. Agentka se ohradila, promiňte, pane, jsem si jistá, že něco najdeme. Ale podívejte se na tu frontu. Snažím se pomoci těmto lidem. Prosím, počkejte, až přijdete na řadu. Určitě něco najdeme. Na chlapíka to však nijak nezapůsobilo a hlasitě zakřičel tak, že to všichni v hale slyšeli. Máš pomnětí o tom, kdo jsem? A agentka v klidu a ducha přítomně uchopila do ruky veřejný mikrofon letištní haly a všem oznámila. Dobré ráno, dámy a pánové. Dámy a pánové, u brány 17 je muž, který neví, kdo je. Pokud mu pomůžete najít jeho identitu, anebo znáte jeho identitu, prosím, přijďte k bráně 17. Máte vůbec ponětí, kdo jsem? Víte vůbec, kdo jsme? Kdo jsme jako lid? Může nám někdo říci, kdo jsme? Mohou nám říci teologové, kdo jsme? Můžou nám říci ekonomové, kdo jsme? Může nám říci Google, kdo jsme? Viděl jsem tričko s nápisem. Nepotřebuji Google, moje manželka ví všechno. Ani Google nám nemůže říci, kdo jsme. Tím jediným, kdo nám může říci, kdo jsme, není nikdo jiný než sám Bůh. Pokud si však přejeme vědět, kdo jsme, potřebujeme vědět, kdo je Bůh. A Bůh má mnoho vlastností, o kterých dnes dopoledne můžeme hovořit. Základní důležitou charakteristikou je, že Bůh je Bohem zjevení. On se nám zjevuje přes své proroky. Proroctví nikdy nepřišlo z lidské vůle, ale Duchem Svatým pouze nibyše mluvili svatí boží lidé. Dobrým místem, kde se dozvíme, kdo jsme, je kniha Zjevení. Zjevení Ježíše Krista. V raném manuskriptu stálo Jan apoštol. The earlier manuscript says it was the revelation of John the apostle.
Zjevení Jana apoštola. Pozdější znění je mnohem pravdivější, protože souvisí se zjevením 1.1, kde je psáno zjevení Ježíše Krista. Pro studium knihy zjevení potřebujete druhou knihu, a tou je kniha Daniel. Takže dnes ráno budeme trochu studovat mezi zjevením 10. kapitolou a Danielem 12. kapitolou. A buďte při studiu těchto dvou pasáží připraveni odpovědět na čtyři otázky. Zde jsou. Otázka 1. Co Jan a Daniel viděli? Otázka číslo 2. Jaké je umístění nohou? Otázka číslo 3. Jaké je umístění rukou? Otázka číslo 4. Co dělali? Takže pojďme hned k první otázce. Co Jan a Daniel viděli? K tomu si musíme přečíst zjevení 10, verš 1. Tu jsem viděl sestupovat z nebe jiného silného anděla, oděného do oblaku, a nad jeho hlavou byla duha. Jeho tvář byla jako slunce a jeho nohy jako ohnivé sloupy. To je popis mocného anděla. A potom jdeme do Daniele 12. verše. Daniel 12, verš 5 a 6. Na to jsem já, Daniel, spatřil, jak jiní dva stojí, jeden na tomto břehu řečiště a druhý na onom břehu řečiště. Jeden řekl muži oděnému lněným oděvem nahoře nad vodami v řečišti. Za jak dlouho nastane konec těch podivuhodností? Dobře, tak tady spojíme tedy tyto pasáže dohromady. Co Jan viděl? Co viděl? Mocného anděla. A co viděl Daniel ve 12. kapitole? Viděl muže ve lněném oděvu. Takže jsme zodpověděli první otázku. Teď druhá otázka. Jaké bylo umístění nohou anděla a toho muže? Dobře, čteme zjevení první kapitolu. I postavil nohu svou pravou na moři a levou na zemi. Daniel 12. kapitola. Jeden řekl muži oděnému lněným oděvem nahoře nad vodami v řečišti. Za jak dlouho nastane konec těch podivuhodností? Když dáte tyto dvě pasáže vedle sebe, kde byly nohy umístěny? Co se týká anděla, tak měl pravou nohu na moři a levou na zemi. A co ten muž z Daniele 12. kapitoly? Obě nohy musí být nad vodami. Otázka číslo 3. Jaké je umístění rukou? Dobře, pojďme do zjevení 10, verše 5. A anděl, kterého jsem viděl stát na moři i na zemi, zdvihl svou pravou ruku k nebi a přísahal při tom, který je živ na věky věků. Pojďme do Daniele 12. kapitoly a ve verši 7 čteme. Pak jsem slyšel onoho muže oděného lněným oděvem nahoře nad vodami v řečišti, jak pozdvihl pravici i levici k nebesům a přisáhl při věčně živém. Když dáme tyto dvě pasáže vedle sebe, kde byly ruce umístěny? Co se týče muže z Daniele 12, kde byly jeho ruce? Obě ruce byly zdviženy. Je to tak? Obě ruce byly zdviženy. V případě anděla ze zjevení 10 byla zdvišena pouze jedna ruka. Všimli jste si toho? Byla zdvižena jenom jedna ruka. Která ruka byla zdvižena? Pravá nebo levá? Bible to neříká. To byl tahák. Byla zdvižena pouze jedna ruka. Proč byla zdvižena jen jedna ruka? Proč byla zdvižena jen jedna ruka? Protože v druhé ruce držel knihu. Proto. Takže kdo byl ten mocný anděl ve zjevení 10. kapitole? Dobře. Popis anděla ze zjevení je celkem podobný popisu syna člověka ve zjevení 1. kapitole.
Takže můžeme bezpečně říci, že anděl ze Zjevení 10 není nikdo jiný než syn člověka. A co ten muž z Daniele 12. kapitoly? Kdo byl tím mužem? Dobře, čtěme Daniel 12, první verš. A právě v tom onom čase povstane Michael, ten velký velitel, jenž zastává tvůj lid. Takže kdo byl tím mužem? Jak se jmenoval? Jmenoval se Michael. Kdo byl Michael? Kdo byl Michael? To najdeme v Danieli 10. kapitole. Vzpomínáte na to, když Daniel byl velmi zmaten poté, co měl od Boha vidění? Nerozuměl tomu. Nevěděl, co to znamená. Tak žádal Boha o osvícení, aby vidění, které dostal, rozuměl. A přišel anděl. Byl poslán od Boha, aby odpověděl na Danielovu otázku. A řekl: Danieli, vyšel jsem teď, abych tě dal porozumět smyslu. Na počátku tvých úpěnlivých prozeb vyšlo slovo a já jsem přišel. Ale byl jsem na cestě odrazen kvůli knížetí Perzie, protože tam byl nepřítel blokující mou cestu. A na neštěstí v Danieli 10.12 říká: A hle, Michael, jeden z předních velitelů, mi přišel na pomoc, když jsem tam zůstal u perských králů. Kdo byl Michael? Nebyl to nikdo jiný než velitel andělských zástupů. Nebyl to nikdo jiný než samotný Ježíš, Boží syn. Takže muž v Danieli 12. kapitole a anděl ve Zjevení 10. kapitoli jsou ti samí. Teď se podíváme na malou knihu. Anděl ze Zjevení 10 měl ruku zdviženou a přísahal před živým Bohem. A druhou rukou držel knihu. Byla ta kniha zavřená nebo otevřená? Byla kniha zavřená nebo otevřená? Byla to otevřená kniha. A v ruce své měl knížku otevřenou, Zjevení 10.2. Ale ty, Danieli, ta slova uzavři a tu knihu zapečeť až do času konce. Mnozí budou prohledávat a poznání se, co? Se rozmnoží. Když dáte tyto dvě pasáže k sobě, tak máte ve Zjevení 10.2 otevřenou knihu a v Danieli 12 máte popis toho, jak kniha byla zavřena, byla zapečetěna. Samozřejmě, že nebyla zavřená celá kniha Daniel. Daniel 2 nebyla zapečetěna. Nabuchodonozor chápal hlavu ze zlata, která ji představovala. Ale nějaké pasáže knihy Daniel byly zavřeny, byly zapečetěny. A tak ta malá kniha, ten malý svitek, který anděl držel, nebylo nic jiného než kniha Daniel. Byla otevřena v posledních dnech. To znamená, že proroctví, kterým se dříve nerozumělo, byla nyní pochopena. Je tu další otázka. Jak dlouho byla kniha zapečetěna? Odpověď je ve verši 4 Danieli 12. kapitole. Ale ty, Danieli, ta slova uzavři a tu knihu zapečeť až dokdy? Až do času konce. A znovu ve verši 8 a 9. Já jsem to sice slyšel, ale nechápal, a proto jsem řekl: Pane můj, co přijde koncem těch věcí? Na to mi odvětil: Běž, Danieli, neboť ta slova jsou uzavřena a zapečeněna až dokdy? Až do času konce. Dvakrát bylo zopakováno, že proroctví byla uzavřena až do času konce. Daniel dostal tu informaci ve stejné kapitole dvakrát. Poprvé ve 4. kapitoli verši 4 a podruhé ve verších 8 a 9.
k času a časům a k polovině času. Jako adventisté sedmého dne tomu dobře rozumíme. Proroctví o 1260 dnech. Na konci proroctví o 1260 dnech budou knihy otevřeny, poznání vzroste a lidé jej budou hledat. Bibličtí učenci ví, že proroctví o 1260 dnech začalo v roce 538 a skončilo v roce 1798 během francouzské revoluce. A tehdy bylo otevřeno slovo Boží. A s proroctvím o 1260 dnech jde v ruku v ruce další proroctví, a to je proroctví o 2300 dnech. Učenci obecně věří, že proroctví začalo 457 před Kristem a skončilo 1844 po Kristu. Když proroctví skončí, poznání se rozroste. Kniha Daniel už nebude dále zapečetěna. Může jí být rozuměno. Ve zjevení 10. kapitole je zajímavý 6. verš k pasáži, kterou dnes studujeme. Na konci verše 6 čteme. Už nebude více zpoždění. Co říká váš překlad? Některé překlady píší, že času již více nebude. Nová Bible krále Jakuba říká, už nebude více zpoždění. V řečtině je řečeno chronos uktai estai. Doslova to znamená, čas už více nebude. Už nebude více času. Co to znamená? To znamená, že na konci proroctví o 1260 dnech a na konci proroctví o 2300 dnech už nebude žádné časové proroctví. Čas již více nebude. Neodkazuje se to na doslovný čas, ale na prorocké proroctví. Čas již více nebude. Takže tady máte Daniel 7 s proroctvím o 1260 dnech a Daniel 8 s proroctvím o 2300 dnech. A zbytek kapitoly známe velmi dobře. Jan měl vzít knihu a sníst ji. Naplní tvé břicho hořkostí. Tady je reference na velké milerické hnutí. Tisíce lidí věřilo ve velké poselství, že Ježíš skutečně brzy přijde. Říjen 22, rok 1844. Mnoho lidí tehdy odeslalo dopisy o požehnané naději. A když přišel říjen 1844, adventisté obchodníci zavřeli své obchody. Mechanici zamkli své provozy. Farmáři zanechali žně. Brambory zůstaly v zemi. Učitelé dali ve škole výpověď. Na vydávání knih se vynakládaly velké finanční dary. Ve dne v noci tiskla tiskárna časopis Půlnoční volání. Za poslední týdny bylo vytištěno stovky a tisíce výtisků v New Yorku a Bostonu. 15. října. Zbývalo 7 dní. 16. října zbývalo jen 6 dní. 17. října, 18. října, 19. října. Ženich přijde, aby si vzal nevěstu domů. Hle, ženich přichází, volali s velkou jistotou. Hle, ženich přichází. 19. října. Přestali všechny tiskárny tisknout. Millerští kazatelé se vrátili domů ke svým rodinám. Mladá Ellen Harmonová řekla, toto je nejšťastnější rok mého života. Moje srdce je plné očekávání.
Svět byl plný očekávání. 22. října ráno se milerité shromáždili ve stáncích, modlitebnách, doma k modlitbám. William Miller a jeho blízcí šli k nedaleké skále a na té skále, která je dnes známá jako skála na nebevzetí, čekali celý den. Ale ženich se neukázal. Přišel večer a nakonec hodiny ukazovaly půlnoc. 22. říjen skončil a Ježíš nepřišel. O, jak byla srdce zlomená, když Ježíšův příchod selhal. Cítili hořkost a nevypravitelnou úzkost ve svých srdcích. Bylo zklamání v roce 1844 zánikem Milleritů nebo zánikem adventismu, jak se dnes říká? A nebo byl adventismus poslán do rohu historie nesplněných snů a konce nadějí? Mělo to být rozšíření hnutí s velkými nadějemi a poté náhlým fiaskem? Je to konec? Víte, pokaždé, když se vyskytl falešný prorok, který něco prorokoval o druhém příchodu Krista, tak adventisté sedmého dne, my jako adventisté jsme byli přiřazeni k dlouhému listu falešných proroků. A co Armstrong, Svědkové Jehovovi, Jim Dixon, Jim Jones, Pat Robertson a Harold Camping? Harold Camping byl jedním z plodných proroků moderní historie, který předpovídal druhý příchod Krista. A tak nám kritikové říkají, vy jste tehdy něco předpovídali a nic se nestalo. Můžeme vám věřit? Avšak naši kritikové zapomínají číst další verš. Další, 11. verš ve zjevení 10. kapitole zní. A řekli mi, musíš znovu přinést proroctví mnohým lidem, národům, jazykům i králům. Ty musíš znovu prorokovat. A Ellen Whiteová napsala, viděla jsem vzrůstající světla po celém světě a reprezentující boží lid po celém světě. Roku 1863 byla zorganizována církev adventistů sedmého dne. A v roce 1874 byl G.N. Andrews poslán do Evropy jako první misionář. Ano, byli jsme poslušní Božímu slovu, musíš znovu prorokovat. Ano, v Evropě máme dnes téměř 400 tisíc věřících. Musíš znovu prorokovat. Ano, v Africe máme dnes 6,9 milionů Afričanů, jejichž jména byla napsána do knihy života. Ano, znovu jsme prorokovali. V Latinské Americe máme dnes kolem 6 milionů španělsky a portugalsky mluvících bratrů a sester, kteří zachovávají Boží přikázání a mají svědectví Ježíše. Ano, znovu jsme prorokovali. A v Asii máme dnes 3,9 milionů adventistů sedmého dne, kteří byli obmyti krví beránka. Ano, znovu jsme prorokovali. V Severní Americe máme dnes 1,2 milionu věřících, kteří uctívají Boha sedmého dne soboty. Ano, znovu jsme prorokovali. V Jižním Pacifiku máme dnes 430 tisíc adventistů sedmého dne, kteří jsou počteni mezi vykoupenými. Ano, znovu jsme prorokovali. Na Středním východu a Severní Africe máme dnes 3423 adventistů sedmého dne, kteří se nepoklonili před Bálem. A chvála Bohu za ně. Musíme se modlit za Střední východ a za Severní Afriku. 18,5 milionů adventistů sedmého dne na celém světě. Chvála Bohu za jeho odměnu, že jsme znovu prorokovali, že splnil své zaslíbení.
Když byla založena církev v roce 1863, měli jsme 2300 členů. A dnes 18,5 milionů. Měli jsme 7 sdružení. A dnes máme 633 sdružení kolem světa. V roce 1863 jsme měli 20 delegátů na generální konferenci a dnes máme 2266 delegátů. V roce 1863 jsme měli 150 modliteben a dnes jich máme 148 tisíc. V roce 1863 jsme měli jednu budovu nakladatelství a dnes jich máme 63. V roce 1863 jsme neměli žádnou školu, ale dnes máme téměř 8 tisíc základních, středních škol a univerzit. V roce 1863 jsme neměli žádnou nemocnici. Dnes máme 173 nemocnic po celém světě. V roce 1863 jsme neměli žádný potravinářský průmysl a dnes, chvála pánu, jich máme 21. V roce 1863 jsme neměli žádná média centra a dnes jich máme 14 po celém světě. Ano, musíme znovu prorokovat a musíme v tom pokračovat, dokud Ježíš nepřijde. A když se díváte do Zjevení 10, je to všechno? Je ještě něco víc. Zjevení 10 nám popisuje historii církve. Zjevení 12 nám říká o charakteristikách církve. A co zjevení 14? Zjevení 14 nám říká o poselství církve. Takže máme vedle sebe tři kapitoly. Zjevení 10, zjevení 12, zjevení 14. Dnes lidé trpí ztrátou paměti. Když otevřou ledničku, tak si nevzpomenou, jestli mají něco vyndat nebo dát dovnitř. Takže všude jsou kliniky pro paměť, které učí lidi, jak si pamatovat. A četl jsem o tajemství, jak obnovit ztrátu paměti. Naučil jsem se tři tajemství. První tajemství, zvolni. Druhé tajemství, dobře se v noci vyspi. Tajemství číslo 3, zapomněl jsem. Bože, nedej, abychom zapomněli. Bože, nedej, abychom zapomněli na to, kdo jsme jako lid. Ellen Whiteová píše, Bůh nás povolal jako lid, abychom mu byli zvláštním pokladem. Znovu a znovu jsem byla pověřena, abych řekla adventistům 7. dne po celém světě, že nás Bůh povolal jako lid, abychom mu byli zvláštním pokladem. Poukázal na to, abychom jako jeho církev stáli dokonale spojeni v duchu, jako advokáti pána zástupu až do konce času. Jaké ujištění? Jaké to ujištění z pera inspirace? A ona pokračuje, adventisté 7. dne jsou boží reprezentanti na zemi. Jméno adventisté 7. dne je stojící výtkou protestantskému světu. A poslední citát, ve zvláštním významu byli adventisté 7. dne povoláni jako strážci a nositelé světla. Bylo jim svěřeno poslední varování pro umírající svět. Září na ně nádherné světlo ze slova Božího. Byla jim dána práce nejslavnostnějšího významu. Hlásání prvního, druhého a třetího andělského poselství. Není žádná jiná práce větší důležitosti.
neměli by dovolit, aby je pohltilo cokoliv od této pozornosti. Slyšeli jste to? Neměli bychom dovolit nic, co by nás rozptýlilo. Neměli bychom dovolit, aby cokoliv pohltilo naši pozornost. Je rok 1972. Je 29. prosince. Byla téměř půlnoc. Východní aerolinie let 401 se připravoval posledními přípravkami na přistání na mezinárodním letišti v Miami. Vše šlo tak, jak má. A před přistáním letadla si posádka všimla malého světelka, které nesvítilo, které nebylo rozžato. A pro bezpečnost pasažérů se piloti rozhodli, že nepřistanou. A šli znovu nahoru na prolet kolem a hledali přitom, v čem by mohl být problém. Prohlédli všechny spínače a vypadalo to, že fungují dobře. Následně byli rozptýleni hledáním problému kontrolky, která jim označovala, zda byla přistávací kola správně vytažena. A ve chvíli, kdy byli plně zaměstnáni tím nesvítícím světýlkem, si nevšimli, že letadlo bylo na sestupu. Šlo dolů. A důsledkem této nehody přišlo o život 198 lidí. Po nehodě vyšetřovatelé přišli na to, že mechanika letadla fungovala bez chyby. Ovšem, posádka si nevšimla, že byl nechtěně vypnut autopilot. Piloti byli rozptýleni o ním malinkým světýlkem. Mohlo by se stát, že by církev mohla být rozptýlena problémy, které se na první pohled mohou stát důležité, a zapomněli bychom tak na misi církve? Někdo řekl, církev může léčit nepříjemné svědění, zatímco pacient umírá na choleru. Svědění může být rozptýlením. Miluji charakter Nehemiáše. Bez ohledu na velkou opozici vůči jeho projektu o znovu postavení hradeb Jeruzaléma odmítl přijít. Ve skutečnosti ve všech případech byl svými oponenty přesvědčován, aby udržel bezpečnost města a aby s nimi smlouval. On řekl, konám velkou práci. Mám misi, kterou musím konat, proto nemohu přijít. Proč by měla práce přestat, pokud bych ji opustil a přišel k vám? Nehemiáš odmítl přijít. Měla by církev odejít z hradeb? Ne. Je 60 tisíc důvodů k neopuštění hradeb. Protože je nám řečeno, že 60 tisíc lidí umírá každý den v okně 10:40. A mnoho z nich umírá bez naděje o Ježíši Kristu. Je 60 tisíc důvodů pro církev adventistů 7. dne, aby neodešla z hradeb. Měla by církev odejít z hradeb? Ne. 1,1 miliarda hinduistů nás volá. Potřebují spasení Ježíše Krista. Měla by církev odejít z hradeb? Ne. 237 milion buddhistů čeká na záchranu. Nemůžeme odejít z hradeb. Měla by církev odejít z hradeb? Ne.
1,1 milionu muslimů z 28 zemí v okně 1040 nás volá. Měla by církev odejít z hradeb? Ne. Miliony obyvatelů města čekají na vysvobození předtím, než budou města nakonec zničena. Konám velkou práci. Nemohu přijít. Nemohu přijít dolů. Církev ušla dlouhou cestu od beznaděje k misi. Selhali jsme v porozumění proroctví, ale poslechli jsme Boží slovo, abychom znovu prorokovali. A vidíte, jak nám Bůh žehná. Dnes ráno vás chci vyzvat. Čas, ve kterém žijeme, je výjimečný čas. Chci vám říci, nemáme dalších 5 let. Osobně vnímám, že nemáme dalších 5 let. Jeden můj přítel, adventista 7. dne, říkal lidem, pokud jste ještě nebyli na setkání generální konference, jděte tentokrát, protože už další nebude. Když se díváte na svět, ať už se díváte jakkoliv sociálně, politicky, finančně, morálně, není žádná naděje. Žijeme ve světě, který míří ke zničení. Místo modliteb za sebe a za mě musíme učinit převrat v našem modlitevním životě. Potřebujeme se modlit za lidi v našem sousedství. Potřebujeme se modlit za naše milé, kteří nejsou adventisté 7. dne. Potřebujeme se modlit za náboženské oblasti, kde lidé neví, o čem je Ježíš Kristus. Jste ochotní věnovat určitou část svého času k modlitbám za misi? Jste ochotní dát určitou část svých financí pro misi? Jste ochotní vašimi dary a desátky poslat více misionářů do světa a sponzorovat mladé lidi a jejich misijní projekty? Než bude příliš pozdě, chci vám, bratři a sestry, říci, že už nebude brzy možnost ani příležitost dát, protože peníze zmizí. Bůh nás dnes ráno volá k většímu odevzdání. Odevzdat více financí pro jeho slávu. A nakonec nás Bůh vyzývá odevzdání našeho času, talentů, našich darů pro Boží účely. Abychom se odevzdali sami pro misi. Pokud vnímáte, že vás Bůh volá k většímu odevzdání se pro misi, pokud vnímáte, že vás Bůh volá, abyste věrněji podporovali misi svými dary, a pokud vnímáte, že vás Bůh povolává, abyste byli více zapojeni do misie, chci vás pozvat, abyste se postavili. Modleme se. Drahý Pane, děkujeme ti za Ježíše. Děkujeme ti za to, kým je a co znamená pro naši církev. On je první i poslední, počátek a konec. Je náš stvořitel, vykupitel a přicházející král. Děkuji, že nám říkáš, kdo jako lid jsme. Zvláštní lid se speciálním poselstvím ve výjimečném čase, ve kterém žijeme. Prosím, dej, ať jsme věrní služebníci. Dej, ať jsme věrnými správci. Odej mi naši letargii. Posilni naše slabé ruce a kolena. Naplň nás svým sladkým duchem. Dej nám pozdní déšť ke zmocnění církve, ke zvětšení tvého království na zemi, aby Pán Ježíš mohl brzy přijít. Prosím, přijď brzy. Toto je naše modlitba a v Ježíšově jménu. Amen.